Pustíme se do toho. Jardo, já ti předám žezlo, tady ještě druhé žezlo. Pokud by se měli jakékoliv otázky, tak tady v tomto menší sále můžeme to dělat trochu interaktivněji, takže pokud nám zbyde potom čas, jakože nám pravděpodobně zbyde, tak můžeme udělat klasicky zvedáním ruky, popřípadně budu se dívat do konferenční aplikace, klidně nám tam můžete tak jako v první polovině dne dávat ty otázky i přes konferenční aplikaci. Hlavně nás prosím hodnoťte ty přednášky, dávejte nám tam hodnocení, říkejte nám, co si o tom myslíte, jak se vám to líbí nebo nelíbí. Fakt si toho ceníme a je to pro nás opravdu, opravdu důležité. Jardo, časomíra ti běží, už celou dobu, je to tvoje. Tak teď. Tak v této přednášce, ona se jmenuje Krajina v Revitu, jde to, ono to je možná trošičku zavádějící, o čem to přesně bude. Krajinářská architektura anebo obyčejně architektura v Revitu, pořád je tam trochu takový mix modelování terénu, nějaké situace, nějaké vazby na okolní objekty a i případné výsadby. Takže já se budu zabývat vlastně oběma částmi, znamená modelováním terénu, nástroji, které na to máme a jakým způsobem potom z toho mohou čerpat, nebo jakým způsobem tady tyto nástroje mohou používat i krajinářští architekti a tak dále. Já udělám ještě takové malé zhodnocení, jak to fungovalo v Revitu do verze 23, to asi všichni víte, s terénem tam byl do jisté míry problém, bylo to takové předpotopní řešení, kdy vlastně jediná možnost byla úprava ruční těch výškových hodnot. Popřípadě se daly ještě jednotlivé body zarovnat k referenční rovině, mohli jsme si udělat pohled, řez a pak to tam všechno zarovnat a tím způsobem udělat si nějaký třeba sklon i v nějaké části, docela to šlo slušně, ale byla to ruční práce. Není vlastně do té verze 2023 žádná možnost zachycení, jo? To znamená, když ten bod nějakým způsobem posunem, tak se nám nechytne v podstatě vůbec ničeho leda, pokud je tam přidáváme. Od verze 24 jsme přešli na takzvaný ten toposolid, my jej už v podstatě známe ze všech těch předchozích verzí jako desku. Můžeme ručně táhat z body nahoru dolů, ty body se nám i v tom 3D zachytí za jednotlivé části, takže je to docela fajn. Je tam výborné, že každý ten bod můžeme definovat jeho výšku podle vnitřního počátku, bodu zaměření, základního bodu projektu, popřípadě jednotlivých pater. To je všechno fajn, je tam možno vložit i jakési zlomové linie, tak jak když jsme to dělali u nějakých plochých střech. Nicméně, za mě pořád to není vše. Další část, která se bude týkat ještě dneska té přednášky, jsou opěrné zdi. Pokud máme jakoukoliv opěrnou zeď v nějakém konfiguraci terénu, je potřeba ji nějakým způsobem většinou nadělit, není možné tam nechat stejnou výšku. Pokud nemáme na to samostatný nástroj, je to nutné dělat ručně si stanovit, kde teda to zlomíme, v jaké výšce od terénu a tak dále. Pokud na to třeba chceme potom vložit nějaké zábradlí, tak taktéž je to v podstatě ruční práce. Pokud se cokoliv změní, opět zase ruční práce na jednotlivých těch zůsecích. Největší problém u těch opěrných zdí, to je samozřejmě takový problém obecní Revitu, není možné udělat nějaký pohled na celou tu zeď. Pokud máte rovný úsek, ano, ale pokud tam máte jakýkoliv oblouk, ta stěna jde třeba někde za roh, tak pohled na ní v Revitu prostě jednoduše neuděláte. Co se týče vkládání nějaké výsadby, tak můžeme, ale v podstatě po jedné rostlině není tam jakákoliv možnost, že bychom tam si řekli nějaký soubor nějakých rostlin, jako nějaká zatravněná plocha, kde by měly být ty a ty rostliny a teď to tam vlož pro mě, to samozřejmě neuděláme. Různě se potýkáme taktéž, že potřebujeme v Revitu použít do výkazu obrázky, náhledy jednotlivých rodin. Pokud si to nedefinujete nějakým jiným způsobem, nějak hromadně, to Revit neumí. Tak to bylo takové zhodnocení, co Revit umí. Já ještě to tady se na to podívám z jiného pohledu. Revit je to BIM technologie, má možnosti spolupráce s dalšími softwary, máme tam jednotlivé profese.
ale prostě nám tam chybí tady ta část, která by to nějakým způsobem dala dohromady i s tím okolím. A to je právě tady ten terén. My na to máme naštěstí nástroj, který se jmenuje Environment Plugin pro Revit od izraelské firmy ArchIntelligence, což jsou v podstatě krajináčtí architekti, ten jejich zakladatel je z Oděsy, tedy Ukrajinec původně, bydlí v Tel Avivu a v podstatě se potýkal od začátku, že by chtěl využít model stavařský v BIM, v Revitu a nějakým způsobem na to navázat a dělat vlastně krajinářskou architekturu, což mu Revit neumožňoval, no tak si to naprogramoval, dal dohromady velice inovativní tým a udělali tento nástroj, který bych vám rád dneska představil. S tím nástrojem jsme schopni spolupracovat daleko lépe třeba se civilem 3D, můžeme dělat velmi pokročilé úpravy terénu, které nám standardně Revit vůbec neumožňuje, jak už jsem zmiňoval, i ty opěrné stěny, a rostliny, vegetace a mnoho dalšího. Ten nástroj Environment for Revit, nebo pro Revit je rozdělený do jednotlivých částí, které vlastně dnes budu trošičku detailně popisovat. Týkající se vlastně modelování terénu, to je ta hlavní část, kde ty nástroje byly nejdřív. Následně tu máme nástroje pro výsadbu, jo, to znamená vkládání jednotlivých rostlin, stromů a tak dále, ať už hromadně, nebo třeba po nějaké linii a další možnosti jsou, co se týče prezentace, takže se nám to může pomoci při prezentování, při výkazech a tak dále. Jaké konkrétní nástroje? Možná jste se setkali s modelovými čárami, ale nevím jak vy, ale já jsem je doposud, aspoň teda pokud to nebylo ve vazbě tady právě na ten terén, tak jsem je v podstatě vůbec nepoužíval, protože prostě neměli pro mě zásadní význam. Tady ten nástroj Environment pro Revit je využívá velmi šikovně, já vám následně ukážu, jak. Ukážeme si taktéž, jakým způsobem je možné upravovat silnice, chodníky podle terénu. V následující přednášce tady bude Lumion a já tady v této části dost často zmiňuji, že tyto funkce, které vám ukážu v části pokročilé úpravy terénu, to už je takový Lumion v Revitu, protože se s tím terénem dá dělat opravdu psí kusy, doslova. Další část jsou opěrné stěny, jejich automatizace, kdy vlastně tady toto, co děláme normálně v Revitu ručně, nám tento nástroj udělá automaticky. Hromadná výsadba, to je poslední věc, kterou se tady budeme trochu zabývat. Zase je možné využít nástroj pro automatické, respektive hromadné zadání tady té výsadby do nějaké části podle zadaných pravidel. No a vše můžeme náležitým způsobem odprezentovat, ať už ve formě 2D nebo potom nějakého 3D výstupu. Tak a máme tu modelové čáry. Tady v této části vlastně vidíte takovou ukázku, kde jsou jakési tři modelové čáry, které jsou natažené někde ve spodní, nějaké úrovni úvodní té komunikace a jakým způsobem s nimi můžeme manipulovat, jakým způsobem můžeme zvednout, přiřadit jim nějakou výšku. Možná jste to někdy zkoušeli, ono hýbat s nimi nějak jako nahoru dolů je trošku obtížné. Ten nástroj nám umožňuje zadat, že třeba první z těch modelových čar, teďka už jim můžeme v podstatě říct v tomto kontextu vrstevnice, bude v 10 metrech, že další bude o metr výš a další zase o metr výš. Tady vidíte, že v okamžiku, kdy já nástrojem vlastně ukážu na tyto modelové čáry, přiřadím mi tyto hodnoty, tak se zvednou do patřičné výšky. Co ještě víc, u každé mám výškovou kótu. Pokud tu výškovou kótu přepíšu, tak je to vlastnost té modelové čáry a najednou ta modelová čára mě bude cestovat nahoru dolů. Jo, takže jsem schopen ještě pomocí toho nástroje dodatečně které ty modelové čáry zvedat a zase snižovat, jak se mě to hodí. To znamená, pomocí modelových čár jsem schopný bez problému si nakreslit vrstevnice, které třeba v plánu nemám a chci je tam doplnit, to znamená třeba nějaký zlom terénu.
nástroj modelace desky podle terénu, je to vlastně nástroj v angličtině tam Shape by Topography, je nástroj, který je tam aspoň úplně ten nejprvnější a umožňuje mě modelovat desku podle terénu. Do té verze 23 to byla stěžejní funkce, protože cokoliv jsme chtěli modelovat, tak jsme potřebovali aspoň ty desky převést, zmodelovat podle terénu a pak s nima dělat nějaké třeba bulienovské operace a tak dále. Takže já si nastavím terén, nastavím si desku, kterou chci zmodelovat, můžu si nasadit i nějaké odsazení nahoru dolů. No a nástroj mě to krásně zmodeluje podle toho terénu. Ten terén tam v tomto případě slouží jenom jakási pomoc, kterou potom skryjí. Je to šikovné z toho důvodu, že později ten terén můžu snadněji nějakým způsobem modifikovat a klidně použít pro další změny tady té desky. Co je za mě úplně nejskvělejší funkce, kterou já mám jako ve velké oblíbě, je modelování podle okraje. Je to taková klasika. Máte někde terén a potřebujete jej doladit ke kraji silnice. Pokud jste to zkoušeli ve starších verzí Revitu, ještě když ta komunikace byla třeba někde do kopce, tak to je docela ošemetná práce. Já jsem to třeba řešil právě těma referenčníma čárama v řezu, zarovnání a tak dál, ale byla to ruční záležitost. Funguje to tady jednoduše, já si zvolím terén, který potřebuji upravit a následně zvolím vlastně nástroj From Edge, kliknu si na jednotlivé okraje, po případě jenom samotné body na nějaké daném okraji a nástroj mě přidá do toho toposolidu v tomto případě body, které vlastně podle kterých mě tu topografii krásně modeluje, jo, tady vidíte ten rozdíl. Zase je tam možnost odsazení, jo, to znamená, nemusí to být zároveň úplně ve stejné výšce, můžete to dát klidně níž. Za mě úplně základní nástroj, bez kterého by se člověk vůbec neobešel, pokud děláte trošičku složitější záležitosti, tak tady toto je základ. Na co se to dá ještě využít? Pokud máte komunikaci, ve které máte nějaké třeba ostrůvky, jo, a chcete je tam nějakým způsobem domodelovat, tak úplně nejjednodušší nástroj je to, oklikáte tady tím nástrojem From Edge, on vám to krásně vyplní terénem. Teďka trochu odbočím, nevím, jestli jste to zaznamenali, ale v okamžiku, kdy vlastně jsme přešli na verzi 24, tak Revit neúplně korektně počítá výkopy a násypy. Zejména je to v té situaci, pokud se ten původní terén, co se týče náčrtu, nerovná tomu upravenému. Jo? Pak vlastně, pokud je to takovýto příklad, kdy prostě já si udělám nějakou takovouto část, tak on mě správně spočítá ten násyp, nicméně mě tam ještě spočítá nějaký výkop, který tam vlastně vůbec neexistuje. Já to zmiňuji z toho důvodu, že pokud máte ideální situaci, máte pořád stejný obrys celého toho terénu, tak to teoreticky může fungovat fajn. Nicméně, pokud jste už sami zmodelovali něco, tak určitě víte, že nelze zpravidla tu celou situaci modelovat z jednoho kusu terénu, jo, jednoho kusu tady toho modelu terénu, že tam potřebujete jeden kousek, další kousek a tak dál. A pak už to nefunguje. Tady ten nástroj má proto výpočet, který vlastně, tady je to v tom zeleném kroužku, má tam speciální parametr Calculate Earthwork a je tam vlastně spočítaný výkop, násyp a funguje to naprosto korektně. No, takže pokud máte tento problém, tak se to dá udělat. No a potom proč teda vlastně, nebo jak s tím fungovat, pokud máme více kusů toho upraveného terénu, složím to do jedné sestavy a on je to dohromady spočítá. Jo, takže tento nástroj nám velmi šikovně počítá a pomáhá právě při výpočtu výkopu. Tak, tady se dostávám k té mé oblíbené části, takový ten Lumion v Revitu. A jsou to nástroje, které nejsou tak úplně jakoby exaktní, bych řekl,
ale umožňují nám velmi rychlou modifikaci terénu, lokální, prostě když potřebuje rychle něco zeditovat, dotvořit v rámci třeba nějaké studie. Ten nástroj Environment nám nadělí danou topografii podle předdefinované sítě. My si můžeme nastavit, jak velká ta síť je, a s jednotlivými body té sítě můžeme velmi jednoduše hýbat nahoru dolů. Co je výborné, tak to neudělá nějaké pyramidy nebo nějaké jehlany, ono nám to skutečně ten terén zmodeluje takovým jakože plynulým způsobem. V těchto funkcích je mimo jiné i nástroj pro zjemnění té topografie, to znamená, když se stane, že máte ze zaměření třeba nějaký terén, kde jsou prostě nějaké body, které vám tam nějak různě trčí, vy to musíte ručně nějakým způsobem měnit, tak tady tímto nástrojem to takto přejedete, jak když je třeba zjemňovací štětec ve Photoshopu nebo něco podobného a krásně ten terén vám to takto zjemní. Další možnost, kterou teďka tady ukazuju, je vytvoření jakýchsi ostrůvků, to je právě přesně ta funkce, kdy jezdíme nahoru dolů, kopeme si tam jenom tak zhruba, jak potřebujeme. Můžeme si samozřejmě nastavit, o jaký úsek se zvedneme nahoru, o který se zvedneme dolů, jak široký ten takzvaný štětec je. Další část se týká opěrných stěn. Já už jsem ukazoval na tom začátku, jakým způsobem to funguje, když to musíte udělat ručně. Pomocí nástroje Arrange Walls my si nastavíme, po jaké vzdálenosti výškově si tady ten nástroj řekne, že už má skočit o patro níž, kolik to má zakopat, kolik uděláme nějakou základovou spáru a následně přesně podle toho mě vlastně tu stěnu nadělí. A dále tu máme k tomu ještě přímo nástroj zábradlí, kdy já můžu velmi jednoduše osadit tu takto uskákanou opěrnou stěnu zábradlím. Vážou se k tomu ještě další nástroje, které tady tuto funkcionalitu docela šikovně rozšířují. A tady se dostávám právě k té věci, kterou Revit normálně neumí. Ono tady v tomto pohledu to není asi úplně zřejmé, na to nemáme tolik prostoru. Nicméně, pokud si vezmete opěrné stěny, které jsou rovné, je to řetězec stěn, jde to třeba obloukem, následuje zase třeba rovný úsek, všechno si to označíte, Revit pomocí tohoto nástroje vám vygeneruje pohled na tuto stěnu. Je to samozřejmě 2D kresba, která jaksi nemá úplně přímou vazbu na tu konkrétní 3D záležitost, prostě vzala to z toho informace, my si to můžeme okoutovat, ten nástroj z toho bere informace o původním terénu, upravenému terénu, terénu před zdí, za ní, veškeré ty čáry vám tady vlastně zobrazuje. Jo, zobrazuje vám tady krásně aj jaká je úroveň základu a tak dále. Pokud to něco změníte vlastně v tom 3Dčku, tak to nemusíte tady ručně překreslovat. Prostě dáte jenom ten nástroj ještě jednou, on vám to přepočítá a tu kresbu vám ukáže. To znamená rozvinutý pohled na stěnu tímto způsobem možné krásně udělat. Tak a teď se už dostávám k té vyloženě krajinářské záležitosti a to je například hromadná výsadba. Já tady třeba mám takové, nechci říct políčko, ale prostě je to takový flák hlíny nebo nějakého mulče, do kterého chci osadit nějakou sestavu, chci tam prostě udělat nějakou plochu výsadby. Mám na to nástroj, který se jmenuje Area Scatter, označím si předdefinovanou plochu, nadefinuju, které rostliny tam mají být, po případě v jakém poměru, to znamená, já nevím, chci tam mít například nějakou levanduli, chci to mít zkombinované ještě s něčím jiným, teď nebudu do toho zasahovat, protože nejsem krajinářský architekt a řekl bych něco špatně. Každopádně jsem schopný to nějakým způsobem nakombinovat a on mě to automaticky takto se skládá. Je tam možné taky nadefinovat, v jakých vzdálenostech ty rostliny budou, jaký jich tam bude počet, jestli to má udělat nějak náhodně a tak dále. Co je na tom super, tak to mohu i zpětně editovat. To znamená, když vidím, že to nějak prostě není ono, tak mohu vlastně na tuto sestavičku, kterou mě ten nástroj vytvořil, kliknout, můžu změnit ty rostliny na něco jiného, popřípadě změnit jejich počet, celé to přepočítat a udělat tam něco úplně jiného.
Skvělá záležitost je využití bloků z DVGčka. Pokud je situace v AutoCADu, my máme použít tu jako podklad a je trošku inteligentně udělaná, to znamená, že třeba ten architekt využívá bloky pro jednotlivé stromy, každý blok je prostě, já nevím, je blok, který má kresbu jakoby listnatý strom a je to označené, že je to buk, tady toto je třeba, já nevím, javor, habr a tak dále, tak my pomocí tady té funkce getBlocks jsme schopni automaticky na ty místa, kde v té situaci je to vyznačené, nasázet přesně ty stromy, které chceme. Není to jenom určeno pro výsadbu, ale můžeme tam to použít třeba pro cokoliv jiného. V tomto případě tato ukázka vlastně slouží pro osazení pouličního osvětlení. Ten nástroj automaticky zjistí, jaké bloky v tom DVGčku jsou. Tady je nám v takovém listu vpravo vlastně ukáže, my si je vybereme a ukážeme, že v tom místě chceme osadit v tomto případě nějakou rodinu pouličního osvětlení. Jo. Vybereme rodinu a ty světla se nám tam osadí. Já už potom vyberu jenom hostitele, abych to měl ve správné výšce a je to nastavené. Poslední část, kterou chci tady jenom zmínit, jsou náhledy. A to pozor, nejenom stromů. Jak už jsem říkal, ona tady, ta funkce je docela žádaná nejenom kvůli tady té výsadbě, ale kvůli jakékoliv třeba výkazu čehokoliv dalšího. Já si mohu vlastně vybrat, které typy a které konkrétně vlastně rodiny vlastně si vygeneruju. Můžu si vygenerovat, že to bude pohled z vrchu, může to být 3D, může to být v úrovni detailu hrubého nebo jemného. Následně mě to vygeneruje tyto náhledy a já si můžu při využití parametru thumbnail vložit do výkazu. No a výsledek potom mohu klidně použít takto, po případě takto a to už bude otázka na kolegu Valacha, který vám ukáže, jak to funguje při vizualizaci třeba v Lumionu. Tak, to je za mě k tomuto tématu vše. Pokud teda budou nějaké dotazy, tak se klidně ptejte, máme ještě pár minut. A já jsem s ním přišel za tvými zády. Děkuji Jardovi za přednášku. A pan Valach už se chystá na kraj. A umíš si představit dělat tyhle ty věci s tímhletím terénem v samotném Revitu, v čistém Revitu? No, to byste museli mít nějaký domek, který stojí na rovině a velice tam není žádná práce, tak pak to jde. Ale jinak v podstatě, pokud máte jakýkoliv projekt, kde zástavba je aspoň trošičku v kopci, tak buď to jste masochista, nebo prostě ten nástroj nutně potřebujete. Jako, mám tu zkušenost, dělal jsem už pár takovýchto projektů, kdy skutečně potřebujeme dělat zástavbu, já nevím, v nějakém 12% stoupání a zkuste si to v samotném Revitu. Předpokládám, že jste si to zkusili a víte, jak to funguje. Ne, nefunguje to. Ale musím říct, že to není jako problém jenom Revitu, ten problém je u všech toho, programů tohoto typu, ať už je to Revit, nebo třeba Archicad, nebo cokoliv dalšího, prostě tyto programy v základu, ty nástroje nemají a nejde to dělat, tudíž pokud chceme, tak je potřeba nějaký vhodný nástroj, naštěstí my máme tady k dispozici. Děkuju. Nevidím v aplikaci, ale vidím zvednutou ruku a jen jsem se chtěl zeptat, otázku máte? Než odpovíš, jenom zopakuju otázku kvůli kamery. Když se to potom propojí s Lumionem, tak nahradí to Lumion, nebo jak se to využije? Tak, já bych nechtěl jako tady vzít část přednášky tady kolegovi Valachovi. Nicméně v podstatě, tak jak tady ten nástroj má funkci getBlocks, tak něco takového v podstatě má i Lumion. Takže my pokud to šikovně nachystáme a vygenerujeme potom třeba tu část té výsadby jako zvláštní model, no tak v Lumionu to pak jsme schopni nahradit zase za konkrétní model nějakého hezkého stromu. Jo, takže ono se to k tomu vyloženě nabízí, prostě pokud máme tu výsadbu takto vyloženě předepsanou, tady máme prostě nějaké habry, ale tady je cipříšek a tady je magnolie.
tak to tam nebudeme házet jenom nějak od pasu, ale můžeme to tam naprosto přesně zadat a posunout to i do dalších programů a vlastně dosáhnout toho výsledku opravdu výborného. Vidím tady další dotaz. Co výkopy a výkaz těch výkopů? To je taková složitější otázka. Je první otázka, jakým způsobem ty výkopy máte vymodelované, to je jedna věc, ale druhá věc ta směřuje k tomu, předpokládám, k tomu vykázání, kolik teda kopu, kolik, ano, mám to všechno parametry, které jsem schopný dát do výkazu a vlastně vykázat bez problému. Jasně, to už je opravdu, si myslím, že je spíš na osobní konzultaci, když tak se stavte u mě opatroviš potom na stánku. V principu jde o to, za prvé předpokládám Revit 24, takže nějaký původní terén, pak nějakým způsobem musíme vykopat, udělat samotný výkop, ať už je to dalším toposolidem, kterým to ořežeme, který tam naznačíme nějaké třeba spádování a tak dále. To už samotné máme spočítané a následně další terén, kterým to zasypeme. To znamená několik fází za sebou. Za mě aspoň jednoduše tady tento nástroj nám velmi pomůže k tomu, aby ty výpočty jednotlivých těch fází, to znamená výkop, zásyp a tak dál, byly korektní. Pak už samozřejmě ty parametry jsem schopný dát do standardního výkazu a nějakým způsobem to vykázat, ať už je to jedna nebo dvě fáze. A samozřejmě zastavte se u nás na stánku, máme tam to i připraveno konkrétně.